Nazdar, já vás vítám u dalšího dílu hry Spor a myslím, že v dnešním díle bychom mohli jít konečně něco udělat. Myslím, že jsem v minulém díle říkal, že budu hrát chvilku za kamerou, protože mám málo DNA bodů. Jenomže bohužel jsem na to úplně zapomněl a i tak neměl jsem čas. A jo, a tady ta tisícovka, jo, aha. Takže už vím přesně, kde jsme skončili, takže jdem na druhou stranu, ano. A pojďme hledat... Budeme zabíjet nebo se kamarádi, uvidíme. Tady jsou kamarádi s náma, OK. My bychom mohli jít se podívat na další... To, na další... Je teď tu... Víte, to je tupý. Tu máme, krténe. Tak. Jo, tady jsou... Kámo, pojď sem. Jo, tak ti takhle, jo. Jo, tlaky, vole. Sněte ho, zabijte ho. Pojďte do něj. Napte ho, svíňu. Tak. Jsme měli, takže nakrmíme se, najíme se, aby jsme měli plný život. Budeme je vymlátit, pojď. Tyhle, neříkej mi, že tam je tisícovka. Ne, oni se mě asi bojou. Sem pojď. Pojď sem. Oh jo, ty vole meteority, aha. Aha. To je mi jedno, pojď sem. Sežerem tě, hajzle. Pojďte mi pomoct. Tak. A já mám kde ty moje, jo, tady jsou moji. Co tam já straní, bacha na to. Pryč, pojďte za mnou, pojďte. Ne. Jsi hajdl. Pojď sem. Pojď, nazbíráme DNA body. A tady jsme mohli vybombit, no. Jsou tady. Pojď, no pojďte. No, vybombí ho, dělej. Tak, to by se měli, teďka jdeme na tady toho. Pojď. Tak, pojď. Ne, dobrý. Nechcípl jsem, najíme se. Oni mají kde hnízdo, oni ho mají myslím... Jo, to jsou, bacha! Ne, pryč, já jdu pryč, čau, já jdu pryč, zabijte ho. Tak. Jednoho nám zabij, svině. A to dáme. Čili toho vybombíme. Tak. No pojď. Pojď, vybombí ho. Jelej, pojď, ať máme DNA body. OK, takže obsadili jsme hnízdo, což je super, tady si vezmeme ty kostry. Pospíš kostru. Tak. Ty vole, ty se jak jsem přistěhoval? Jsi nějaký rychlej. Ty vole, proč máme zrovna hnízdo tank, vole? Kde je tisícovka? Drhej, musíme do našeho hnízdečka. Něco málo máme, můžeme si to zkusit dál vytunit. Tak, semka pojďme. Tak. No pojď. Uděláme si děti, kámo. Tak jo, zatančíme si Michaela Jacksona, vole. A jdem pojď se s to vajíčko. No pojď. Tak. A teď si konečně vytuníme našeho masožravce. Uděláme z něj tutovýho bombače, bombiše. Takže potřebujeme novou pusu. Ty jo, my máme štiřkovou, jo. Je to myslím, že? Jo, my máme, jo, dobré. Toto je úder. Potřebujeme. Máme. Kudy vole, úder na tři, jo.
OK. Tak, dáme si úder na 3. Potřebujeme ještě zdržení. Aspoň zdržení, no. To dáme na 4, na to už, tyvá, to nemáme. Nevadí. Dáme si aspoň to zdržení. Dáme si ho semka, tak. Dáme si pořádný parohy. Tak, tak. Tak, tak. Jo, super, takový jelen náš zabijácký. Tak uděláme, počkej, uděláme. Tak, trochu ty oči upravíme, jak trochu čuče dopředu. Tak. Tak. Uděláme si jinou barvu, mi tady se moc nelíbí na ním. Uděláme, ukáž. Uděláme nějakou zabijáckou úplně. Uděláme... Střelku. Ani moc ne, ukáž červenou. Loo, taková zebra. Ukáž, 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 to tady má. Ukáž tu to, takovou dinosauří. Lol. Ne. Třeba nějakou drsnou úplně, zabijáckou, co za to? No, ani moc ne. Co třeba tato? Tak taky ne. Pojďte tu. To taky ne. Sakra. Nějakou zabijáckou tu prostě. Kámo. Co třeba na to ukáž? Wow. Jo, tady není žádná drsná barva úplně, nějaká zabijácká jako. Maximálně tato, no. Tak jo. Dáme tuto. Jo, ty oči tam. Lol. Tak. Naverbujeme si dalšího člena, musíme 31. OK, tak. To bylo zpívání. Tak. Tak, jdem. A jdem bombit. Doufám, že tam není ta tisícovka. Když mohli bychom jít semka, jdu za stranu planety. No běž. Zrychlí to, sprej tam, pojď. Čím tu tisícovku, tak tam to je někde. Tam pojďte. Nevidí tady, hele, ukáž. Vy jste kamarádi se mnou, že? Jo, ty vole! Lol, takový bombardace, ty vole! Vole, nelekejte mě! Tak, pojďte semka. Pojďte semka, semka, pojďme nahoru. No, pojď nahoru. Tak. Tady nějaký ukáž, je tady něco? Počkej, tady nějaký? Ukáž, ukáž. Hej, hej kámo, tam jdeš. Tady pojď nahoru. Tady nahoru pojď. Nemůžeš, to nevylezeš. To nevylezeš, pojď. Tak, a tady tohoto. Tady toho vybombíme, pojď. Pojď. Vybombí ho. Tak. Jsme měli. Jo, jsme nejlepší. Pojď. Tady je další. Pojď. Vybombí ho. Dělej. Tak, najez se. Najez se. Tak. Ty máš zdraví. Oni jsou tady, oni mají nahoře tady. Hnízdo, jak vidím. Na mě jdem, počkejte na mě, hej, klapy! Okej, no. Už nám zmizela mrtvolka. Tak jsem se najedl, tak pojď, vybombi tady toho posledního. Pojď, pojď, zežer ho! Najíme se? Čili musí být někde další.
Protože jsme ještě pořádně nevykryli. Ještě jednoho. Ještě tady někde jeden musí být. Kde seš, kamo? Tyba, kámo, kde seš? Kam jsi odešel? Na jakou výpravu jsi šel? Pojď za mnou, pojď sem, pojď k hnízdu, já tě chci vybombit. Jo, našli jsme křídla, což je super. Jo, tady je. Pojď zabitého svíňu. Pojď. Do něj, pojď. Pojď. Tak, ty jsme vybombili. A máme další generaci mozek. Yeah! OK, máme mozek. Máme spíš větší mozek, mozek máme furt. No jo, jo. Jo, jo, jo! Tak jo, tak se naje, vlastně nemusíme. Co vy, kamarádi, vy? Vy jste si mohli spřátelit, že jo? Ne, kamarádi, kde jste moji? No. Je zajímavé, kde mám svoje, jo, tady jsou. Tak zkusíme to. Pojď, zkusíme to. Pojďme se spřáteli, zkusit. To doufám, že to nějak uděláme. Nemám. No já vím, že to nebylo, no já to nemám. Čeho vás vybombím, no jako to jinak. Nemám. Tak víš co, nasrali jste mě, kamarádi. Čeho že jich štipnu? Pojď. Zabijte ho. Zabijte ho. Pojďte, pojďte do něj, pojďte. To dáme, pojď. Dáváme si to, pojď. To si dáváme jako ale. Pojď. Či tebe, pojď sem. No pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, ty malý šmejde. Ne. Já umírám, pomoc. Umři, já přežiju, já tebe přežiju. Mě to úplně jedno, že mu tady žeru jako kamaráda. Hej, co, už jsi zpamatoval? Pojď do něj, pojď. Já přežiju. Dobrý, to jsme dali. Super. Chci se najest. Já si s dovolením vezmu tady ty kostry kolem vás. Tak, to by bylo. Jedna záležitost. To by byla. Jdem do domovského hnízda. A se trošku vytuníme zase. Pojď do domovského hnízda. Tak. Kamaráde, jde. Pojď. Hej, co to tady je jako. Vlastně ji nechám, kamarádi. Vy vypadáte zle, vy jste nějaký kikopové. Vy jsou asi nasraní, OK? OK, no. Pojď do něj, pojď. Oh, dobře, to byl jaký rychlý, ne, kamarádi. Toto musíme zničit, to je hodně DNA bodu, pojď. Pojď, 25, dobrý. Oh, jsme to udělali. Pojď, jdem do domovského hnízda. Ty chrápe. Chci bychom je zkusit vybombit aspoň. Já myslím, že to neuděláme. Ne, já vás jedu, kamarádi. Já na vás kašlu, protože to by se projeli, to je jasný. LOL! LOL! Ne, nech mě být! Nech mě! Necháš mě? Ne? Ne? Nech mě být! Ne! Ne! Ne, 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 ne
A ten. No tady jsi, potvem, pojď. Pojď, pojď se lavískovat, dělej. Víš, do prdele, kosmická loď, já si chci užít, dělej. Víš, už do hajzlu. Táhni. Táhni. No táhni. No táhni. Běž do hajzlu. Čtuješ mi tady. Kazíš mi tady hru. Let's play mi tady kazíš. Táhni. Běž. Pryč. Kamaráde. Táhni si obtěžovat tu tisícovku tam. Ty uděláš si prdel jako. To co je za uchyla nějakýho? Okonečně zmizel. Tak jo, vytníme si naši příšerku, ještě na lepší. Uděláme si asi... asi nový nohy, nebo něco, nějaký ty, nějaký bomby uděláme, uhni. Ten tam dělá nějaký moonwalk. Tak. Ne, to je moje vajíčko, vypadni. Tak. A my bychom si mohli... dělat, ukáž. Měníme ty rohy teda, nakonec. Tak. Tak, vyměníme ty rohy. Ty vojo, to chcu. Jo. LOL, to nechcu. Tak. By bylo, jak jsme měli. Úder máme. Ne, zdržení teda. Teď by to chtělo... teď by to chtělo nějaký... ruky máme. Plivnutí. Úder. Úder máme vůbec, úder. Úder máme na trojce. A co tebe, kamaráde, ukáž, počkej, úder 2. Úder 2, úder 1. Plivnutí, ne, ujáme si úder teda 2. Tak. Počkej, ne, vlastně, když máme úder 3, tak je to úplně jedno. To úder 3 máme na rukách, že jo? Ne, to je úder 4, proč máme tady 3 jenom? Můžeš mi to říct? Já, my, počkej, my máme vlastně to. Tak. Teď máme úder 4. Oh, ty vole. Ty vole, budeme jaký bombiči. A teď bych si mohl koupit nějaký nohy, jaká žena, ty bohužel nemám. OK. OK, tak jo. Tak jde dál, jdem hrát dál. Abychom si mohli ještě vybombit nějaký, tak aspoň jeden, dva klany. Jo, aby jdete kam jako kamarádi. Jo, čau. Tak jo, my jsme šli do nového hnízda. OK. Počkej, a my teda tady toho kamaráda si... tady toho kamaráda si dáme do skupiny. Tak. Tak to by bylo. A my teď půjdeme vybombit nějaký kmen. Jestli já nevím ještě jaký, nějaký cestou potkáme. Půjdeme do toho hnízda, nějaký cestou potkáme. Ou, tak tady toho asi ne. Tady toho ne. Tady toho ne. Pryč. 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 Ne, pryč, dělej, pryč. Pryč, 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 pryč. Utíkej. Ne. Zrej. Nech ho být. Ty debil. Jaj, zdrhej. Co vy, kamarádi? OK, děkuju. Já si tady vezmu to. Ne, přitáhnu vám sem tisícovku, jo. Vy si ho, vy ho zabavte a já tím zdrhnu. Jo, čau. OK, ten jak ukáž. Ten se obrací dobrý, takže vás vybombíme. Vybombíme vás hnedka na místě tady. Tady máme nějaký DNA body. No vy jste hnusný držky, vy musíte vtipnout jako. Tak se nedá nic dělat.
Pojď, zabij ho. To bude. Tak. A se, nebo nemusí vlastně jíst. Vajíčko tady nemají, OK. Tak my jdeme teda do toho nového hnízda. Tak. Hej, to a víš co jako za kudlanky nábožný jako. To víš, jaký upíři, vole. Tak jo, ne to zkusit. To bychom mohli aj dát, uvidíme no. Čehoším chcípnem ukončíme toto video. Ouou, ty jsou jaký vole drsní. Pomoc, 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 utíkej, utíkej. Drej, aaaah! OK no, takže jsme umřeli, zabil nás nějaký upír hnusnej, škaredej, šedivej. OK no. Tak jo, takže já se jenom vezmu tady ty kamarády, potom. Počkej, aha, ty jsi můj kamarád, a co ty? Tak. Že máme kamaráda. Tak jo. Takže já myslím, že pro dnešní díl by to bylo vše. Já doufám, že vás tady tento díl bavil. Že dáte like, koment, odběr. A že se budete těšit na další díl mýho videa ze hry Spor, nebo z ostatních videí. A budu rád, když ho nějak oceníte. Tak jo, takže se s vámi loučím a uvidíme se na další videí. Takže já jsem se zamotal. Takže znova. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí, takže se mějte a čau čau!